V dnešním dílu putování nahlédneme na okraj údolí pod Luzným. Jehož vrchol se na jižním konci vypíná do nadmořské výšky 1370 metrů. Ano, jsme na Březníku, legendárním a magickém místě, známém především z románu Karla Klostermana Ze světa lesních samot. Historie stálého osídlení začala v roce 1804 ustavením lesního revíru Březní a následnou výstavbou dřevěné myslivny, sloužící též jako hájovna. Služba v této odlehlé krajině byla pro personál, který byl tvořen forštem, adjunktem a hájným, včetně rodin, velmi náročná. Spočívala v zajišťování myslivosti, těžby dřeva a jeho plavení, odvodňováním slatí a obnově vykácených holin. Se vznikem Bynertovy pily došlo na Modravě k trvalému osídlení a tím výrazně vzrostla těžba dřeva. Těžilo se i dřevo vzácné, rezonanční. A tak se původní pralesní horský lesnatý ráz březnické krajiny měnil přímo před očima. Ze souvislých lesních porostů se staly holiny, nemilosrdně obnažující stráně a hřebeny okolních vrchů. Kolem roku 1843 byla podél Modravského potoka postavena zpevněná pohodlná cesta a o 13 let později dostavěna zděná myslivna nad původní dřevěnou, ve které už byla vedle obytné části stáj pro hovězí dobytek, konírna, stodola a přístřeší pro kočáry a sáně. Poloha březnického údolí s blízkostí vysokých vrcholů, rozsáhlé slatě a další klimatické faktory dělají z Březníku nejdrsnější oblast celé Šumavy. Průměrná roční teplota se pohybuje kolem 4 stupňů a srážky až k 1450 mm. Na severním konci údolí se Luzenský potok stéká s Březnickým a odtud dále už teče jen Modravský potok. Asi uprostřed své cesty z Březníku omývají vody Modravského potoka veliký kámen. K jeho popisu ocitujeme několik vět z knihy Pavla Kozáka Tajemná místa po Šumaví. Vpravo, mezi cestou a potokem, je velký kámen lichoběžníkového tvaru. Je nepochybně postaven lidskou rukou. Chová se jako klasický menhir, a tedy jím je. Je tomu tak proto, že není zapuštěn do země, ale do dna potoku, a tedy nahrazuje zemskou energii silou vodního proudu. Jeho ochranné pole směrem k cestě je poměrně silné a nemusíme přijít až k němu, abychom jej pocítili. Kolem menhiru jsou tři astrální bytosti. Dvě jsou přírodní a jedna strážce druid.